Ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa. Moje jméno je Lukáš a dneska se společně podíváme na tu krásnou brokovnici s názvem Benelli Supernova Tactical Telescopic. Jdeme na to. Ještě jednou vás tady vítám. Dneska se tady podíváme na tu brokovnici. Nepředpokládám, že by ji nikdo z vás už někdy neviděl, nebo respektive o ní třeba neslyšel, jelikož ty Benelli jsou obecně známý pro svoji spolehlivost, ať už v tom sportovním světě, tak samozřejmě i v tom loveckém a pochopitelně i v tom taktickém vojenském, což vlastně je ta verze, kterou teďka vidíme před sebou. Co s tím udělali? Vzali s klasickou Supernovu a předělali ji tak, aby vyhovovala těm vojenským standardům. V tomto případě se bavíme o velice spolehlivý brokovnici, která má trošičku nekonvenční vzhled. To pouzdro toho závěru je tady vlastně udělaný maličko jinak. Zároveň je to celý takový relativně velký, takový mohutný a máme tady takový různý prvky, grafický a tak dál, což každému se nemusí líbit. Já obecně mám Supernovu rád a kdybych neměl standardního Mosberga, tak do něčeho takového určitě půjdu. Pojďme se ale podívat, co vlastně ta brokovnice nabízí. Řekneme si, co najdete v balení. Ono ve výsledku tam toho moc nenajdete, protože k těm brokovnicím se toho moc nedává. A samozřejmě si řekneme nějaký parametry. S těma hnedka začneme. Jedná se tedy o zbraň kategorii B, je to opakovací brokovnice, na to je potřeba myslet, není to C, takže vám nestačí jenom přijít a přihlásit, ale musíte mít nákupní povolení, jelikož to má kratší hlaveň a je to taková ta opakovací verze, takže jak říkám, musíte k tomu mít to povolení, na to je potřeba myslet v okamžiku, kdybyste si pro ní chtěli jít a chtěli si ji zakoupit. Jedná se tedy o zbraň, která má 18,5 palce dlouhou hlaveň, máme tady hmotnost 3,5 kg, pořizovací hodnota momentálně 24 000, samozřejmě ta cena se do budoucna může vyvíjet, takže na to pamatujte, když na tohle video budete koukat někdy trošku díl. Co bychom tady našli od té Supernovy za změny, protože Supernova je relativně dobrá sportovní brokovnice. A co tady vlastně máme změněný tak, aby to mohla být ta taktická brokovnice? Jak už jsem říkal, jedná se o zkrácení hlavně z těch třeba 22, 24 palců na těch 18,5 tak, aby to bylo co nejlíp s tím jako manipulovatelný. Máme tady zároveň osazený měřidla, máme tady krásnou mušku a krásný hledí, jsou to takový ty ghost ring size, to znamená, že koukáte skrz ten kulatý otvor, jsou tam 2 tečky a zároveň na té mušce je taky tečka. To hledí je samozřejmě nastavitelný jak výškově, tak i stranově, to je důležitý si říct. Potom máme sundanou Comfortech pažbu a máme tady danou tu teleskopickou, která má 5 různých úrovní, 5 různých pozic, jak si to můžete nastavovat. To je za mě geniální především v tom, že já díky tomu s tou brokovnicí můžu relativně dobře cestovat. Takže v okamžiku, kdy máte třeba jako já takovou tu golfovou hůl, je to standardní Mosberg, ten vojenský, který je dlouhý, jak týden před výplatou, a nemáte tam sklopnou pažbu, tak víte, o čem mluvím. V tomhle případě je to super, já si to můžu zkrátit a je to relativně krátký, což je samozřejmě paráda. Další věcí je osazení 22 mm lištou s takovou standardní nahoře na pouzdře toho záběru. A takovou poslední, kterou tady vlastně si můžeme všimnout na první pohled, je absence takový té standardní pažbový pažbičky. Je tady úplně klasická pažbička taková, jakou bychom našli například na standardních vojenských zbraních, na ARkách a tak dál. Je pěkně tvarovaná, je pogumovaná, takže hezky v té ruce drží a zároveň díky tomu i došáhnu úplně v pohodě na pojistku, samozřejmě na spoušť a můžu s tím dobře manipulovat. Takže to je tady udělané zase kvůli tomu, aby to bylo použitelné v těch vojenských složkách. Co se týče ráže, tak je to 12, tedy 12 GA a délka nábojové komory je 89 mm. To je naprosto super u těch Benelli, že mají 89 mm nábojové komory. Díky tomu já tam můžu dát jak 67,5, tak 70, tak i 89, což je paráda, jakož opravdu rozmanitost těch nábojů, toho střeliva, který se proto dají používat, je velice široká. To, co tady máme pod tím, standardní trubicový zásobník na 4 náboje, samozřejmě na 4 89 mm náboje, takže v okamžiku, kdy tam budete chtít dát 67,5 nebo třeba takový ty půlčáky, no ty menší, tak se vám jich tam může vejít víc. Když budete chtít, můžete si dokoupit prodloužení a ještě plus další 2 náboje, vlastně, aby to bylo stejně dlouhý jako ta 18,5 palcová hlaveň.
Co je na těch Benelli zajímavý a co je tady trošičku jiný, je použití polymeru na pouzdře toho závěru. To vlastně normálně nevidíme, standardně tam máme úplně normální ocel, tady to je pochopitelně udělaný taky z kovu, ale nahoře na tom máme nános polymeru. K čemu to je? Někdo může nadávat, že se mu to nelíbí, někdo může nadávat, že to je takový divný a tak dál. Nicméně je to samozřejmě kvůli tomu, aby to bylo odolnější, aby to odolalo nárazům a takovýmhle věcem a aby to bylo více použitelný právě potom v nasazení, ať už v té přírodě, když ji máte jako sportovní brokovnici, anebo když ji máte pro nějaký taktický účely, tak pro tu taktickou činnost, protože se vám často může stát, že vám to spadne, bouchnete s tím, narazíte někde. To je samozřejmě nepříjemný, takže tady je to v tomhle případě takhle udělaný. Když si pak budeme chtít projít tu brokovnici pěkně od toho ústí té hlavně, nebo respektive od konce té hlavně, až do zádu pod tu teleskopickou pažbu, jak jsem říkal, hlaveň pěkně černěná, krásně opracovaná, nahoře muška, která má tečku. Půjdeme dál, máme tady možnost odmontování toho přední části toho trubicového zásobníku, tím pádem se nám oddělí hlaveň od pouzdra závěru a můžeme to kompletně celý rozdělat a podívat se dovnitř. To se tady dělat nebudeme, na to uděláme když tak zvlášť video. Následně tady máme potom předpažbí, který oproti standardní Supernově zůstalo nezměněný, takže je to vlastně udělaný tak, že já si to můžu držet úplně v pohodě tímhle tím způsobem, krásně mi do toho zapadnou ruce, zároveň to můžu chytnout tady, můžu si zapřít palec o tohle z úžení, zkrátka můžu si s tím dělat, co budu chtít. Osobně se mi moc líbí, jakým způsobem je to zpracovaný, protože ta ergonomie je tady opravdu velice dobrá. Zároveň, když pak přejdu dál, najdu tady tedy pouzdro závěru, který je upravený tím plastem, nahoře nad tím mám standardní duralový rail, zatím mířidla nebo hledí a potom už mi to pokračuje dál. Tu pažbu si pomocí toho tlačítka na levé straně zbraně můžu nastavovat, jak jsem říkal, mám tady celkem 5 poloh, takže na to myslete. V okamžiku, kdy to je takhle prodloužený, tak mi to dává úplně parádní možnost založení a fungování s tou zbraní. Kdybyste chtěli, tak samozřejmě jde odmontovat, nějakým způsobem upravit, kdybyste si ji rozbili a tak dále, je to kompletně celý vyměnitelný, toho se vůbec nemusíte bát. Pojďme se podívat na nějaké funkční věci, protože krom toho, že to je dobře zpracovaná brokovnice, tak nabízí i nějaké takové vychytávky, které standardně my třeba nevidíme. Jednou z těch vychytávek, kterou oceníte především při dobíjení, je ten spodní podavač, který v okamžiku, kdy zamáčknete, tak zůstane uvnitř. To je velice důležitý, jelikož já v okamžiku, kdy dostřílím a budu chtít přebíjet a můžu přebíjet takhle, můžu přebíjet takhle, můžu přebíjet, jak zkrátka budu potřebovat, jak jsem naučený podle toho účelu, podle té situace, jak budu chtít, tak v okamžiku, kdy se vám to bude furt vracet nahoru, tak je to takový nepříjemný, musíte furt překonávat tím pohybem tu manžetu nebo planžetu, respektive toho podavače, ale v okamžiku, kdy vám to tam zůstane takhle hezky zaseknutý, tak už to jenom prostě ládujete, jak potřebujete, což je samozřejmě super. Následně pak přehodím, dobiju a můžu fungovat dál. Mimochodem zbraně samozřejmě zbavená nábojů a tak dále, takže se nemusíte bát, že nějakým způsobem bych tady takhle fungoval se zbraní, která by byla nebezpečným v nabitém stavu. Následně dá na jistoty. Co je zároveň super, tak já i v okamžiku, kdy vlastně budu chtít třeba přebíjet trošku víc takticky, dojdou mi náboje, já se podívám do toho okýnka toho vyhazovače, vidím, že už tam náboje nejsou, vezmu třeba z lišty nebo z čehokoliv takového náboj, hodím si ho do okýnka, stáhnu dopředu, založím do ramene nebo si dám pod to a můžu doplňovat dál ze spoda zase. Mi to tam nebude překážet, což je super, takže můžu doplňovat a zároveň si krýt ten prostor před sebou. Těch možností toho využití je tady pochopitelně spousta. Následně ovládací prvky, máme tady standardní spoušť, která má pěkný velký lučík, díky tomu se tam vejdu v pohodě i s rukavicema. Zároveň tady mám hnedka předtím velkou pozitivní pojistku, která mi červeně říká bacha střílim, anebo bacha jsem zajištěná, což je taky super a následně v okamžiku, kdy máte nabito, potřebujete vytáhnout ten náboj z komory nebo otevřít závěr, tak tady dole mám tlačítko, který mi to uvolní, takže takový uvolňovač toho závěru a následně si to můžu stáhnout, jak chci. Samozřejmě je to udělané tak, abych nemohl kombinovaně mít prst na spoušti a držet to tlačítko toho uvolňovače toho závěru. Vždycky to musím jednou rukou držet a druhou rukou ovládat to pod pažbí nebo před pažbí, tak, abych mohl vlastně s tím manipulovat. Další věc, která je tady super,
tak vy jste vlastně schopný vyndat náboj z komory bez toho, aniž byste z trubice natáhli další náboj. Já to tady nebudu demonstrovat s ostrýma nábojema, protože především jsme tady v uzavřené místnosti, sice v trezorové místnosti, a jsem tady sám a všude je beton, takže ve výsledku je to tak nějak bezpečný, ale tyhle věci by se měly spíš demonstrovat na střelnici a nemám tady zrovna u sebe střelivo na sušení, takže vám to tady vlastně jenom popíšu. Ale já si vlastně nabiju například buckshoty nebo vyrážečky nebo něco takového, nebo dejme tomu mám prostě buckshoty a mám je nabitý v trubici. Fungují normálně, natáhnu si jednu do komory, normálně střílím a teď potřebuju změnit třeba na slak nebo na skýt nebo něco takového. No a v okamžiku, kdy tady budu mít další náboje, tak to může být problém, protože v okamžiku, kdy já vlastně teďka budu chtít vytáhnout ten náboj z komory, tak nejenom, že já ho vlastně vytáhnu, vyletí mi, ale zrovna ten podavač natáhne další náboj, ten naskočí na takový ten lever, který je uvnitř, a já bych si to tímhle s tím způsobem zpátky dal jakoby ten další náboj z té trubice. Ale tady ze spoda je takový kouzelný tlačítko, který je zkrátka úplně parádní. No a já v okamžiku, kdy stisknu uvolnění toho závěru a začnu to stahovat do zádu a stisknu si přitom tohle tlačítko dovnitř, tak to mi vyřadí z funkce ten podavač těch nábojů a já vlastně jenom vyhodím ten náboj z komory, následně si vezmu třeba ten slak nebo skýt nebo vyrážečku nebo nevím, cokoliv takového, 20 gramový pytlík prostě, protože jsem zrovna na jackass a potřebuji s ním někoho střelit a hodím si to přímo do toho okýnka, stáhnu dopředu a mám vlastně uvnitř ten náboj, který potřebuji použít, ale nevzal jsem si ani jeden náboj z té trubice, takže jsem vlastně ušetřil jeden náboj, nemusím to tady někde vyhazovat z toho okýnka, dávat to dovnitř a tak dál, nebo to vytahovat z trubice, což je za mě úplně super. No a následně potom vodistím, zajistím cokoliv a můžu s tím dál fungovat. To je za mě jedna z takových věcí, které já na těch Benelkách, na těch Supernovách mám opravdu moc rád, protože je to něco navíc, co třeba si řeknete, hele, to prostě já nevyužiju, nebo no, je to dobrý, ale jako není to takový ten hlavní důvod, proč bych to měl koupit. Jasně, to je všechno na vás, nicméně za mě je to velice dobře zvolený prvek, který pomáhá především asi při té sportovní střelbě nebo při nějakým tom lovectví, ale vsadím se, že každý z vás alespoň jednou, dvakrát, třikrát, klidně za ten trénink nebo za měsíc, když jste trošičku aktivnější v těch tréninkách, tohle z toho využije. Za mě super. Potom, když se na tu brokovnici podíváte, tak ona je opravdu taková jakoby bachratá, je velká, vypadá, jak kdyby ji někdo navrhoval v baroku, protože tam bylo taky všechno takový tlustý, takže tady to je opravdu takhle udělaný a je to takový robustní a je to trošku něco jiného. Ten zvuk toho standardního nabití nám tady tak nějak supluje trošičku plastovější zvuk, což je především kvůli tomu, že všechny tyhle části jsou plastové, nicméně vůbec se tohle z toho nemusíte bát, jelikož to tady jen cvaknu, jelikož ta brokovnice je jedna z nejspolehlivějších a obecně je to o nich známo, že tyhle brokovnice jsou zkrátka spolehlivý a plnějí tu svoji funkci. Takových posledních pár informací, samozřejmě hlaveň není osazená závitem, takže se tam nedá dávat čouk ani nic takového, je to taková standardní záležitost, co se týče téhle hlavně, ale zvládne v pohodě, aby skrz ní lítaly slagy, buckshoty, cokoliv takového budete chtít, toho se vůbec nemusíte bát. Jinak cenovku jsme si řekli 24 000 a co se týče vlastně toho obsahu toho balení, tak tady je to strohý, najdete tam prakticky vlastně jenom tu brokovnici, nemáte tam prodloužení, nenajdete tam žádný možnosti ohledně mířidel a tak dál a to je trošičku škoda, ale za mě do těch brokovnic obecně toho víc nepřidává, takže jsem to tady ani nečekal. No, přátelé, a to bude za mě asi už všechno o téhle brokovnici. Ukázali jsme si tady takové standardní věci, řekli jsme si něco o tom, aby jsme věděli, k čemu to vlastně je, abychom pochopili, že tohle je tedy ta taktická verze té oný Supernovy, která je obecně známá svojí spolehlivostí a svojí oblíbeností v těch sportech, ale i samozřejmě v těch ozbrojených složkách. No tak jo, tohle to byla Supernova od společnosti Benelli, je to tedy Tactical Telescopic, to znamená taktická verze s teleskopickou pažbou a viděli jste to u nás na kanálu Parmy Shopu nahoře fíčku, dole v odkaze nebo v popisku najdete odkaz, klidně se tam podívejte. Já vám moc děkuji za vaši pozornost, mějte se krásně, přátelé, a někdy příště. Ahoj.